Krásný dobrý den, já vás všechny zdravím, zdravím hlavně rybářky a rybáře a mám pro vás takový malý info. Náš kanál se teď bude rozrůstat o další rybářskou hru, kterou je Fisher Online, protože s kolegou srandistou jsme si řekli, že tato hra má taky velký potenciál, takže kromě Russian Fishing 4 budeme teď dělat videa a tutoriály i na hru Fisher Online. Takže koho jedna z her zajímá, přijďte k nám na Discord, přijďte pokecat, no a my se na vás budeme těšit. Veškeré podrobnosti najdete v popisku videa a mně nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a těšit se na viděnou.